Opravdové zločiny. Ahoj zločinožrouti. Ahoj zločinožrouti, vítejte u další epizody podcastu Opravdové zločiny. Vy, co jste třeba na nás narazili náhodou, tak doufáme, že vás přesvědčíme, abyste zůstali. Vítejte, někdy to bude náročný ty začátky, ale věříme, že si zvyknete jako většina. Takhle nic horšího než naše začátky podle mě neexistuje. Ne. Naše 9-minutový díly, takže pokud jste na nás narazili v tomto díle, tak v podstatě máte štěstí. Ano. A už máte vyhráno. A už máte vyhráno, mohlo to být mnohem horší. No, ale nicméně, vy, co nás posloucháte pravidelně, tak víte, že jsme před půl rokem slibovali, že 17. září vám odhalíme jednu velkou novinku, kterou už dlouho chystáme. A mohlo se stát, že jste na tom z paměti jako my dvě. To znamená, že jste třeba zapomněli na to, že se máte jít podívat na web jsmezločinožrouti.cz. A právě pro vás teď přichází ta chvíle, my jsme si říkali, hele, i kdyby se to viděli, opakování matka moudrosti, pojďme si tu naši novinku ještě jednou jako pustit, co? Připomenout. Ano. Tak jdeme na to. Dovolte mi, abych vám představil zločinožrouty. Jsou to diváci, fanoušci a hlavně tak trochu blázni do podcastu dvou holek Lucie a Báry. Tihle fanoušci a blázni společně tvoří jedinečnou komunitu. Tahle komunita byla u vzniku prvního českého true crime podcastu Opravdové zločiny, který už třikrát poslala pro cenu podcast roku, dvakrát pro křišťálovou lupu, vyprodává živá vystoupení po celém Česku a hlavně pravidelně, každý týden poslouchá a sleduje vyprávění o zločinu, ale i blbý keci dvou holek. Jsi taky zločinožrout? Tak právě tebe zve Lucie s Bárou na jedinečnou podcastovou show, která u nás nemá obdoby. Bude se konat 24. listopadu 2024 tady v pražské O2 aréně. A holky v tom nebudou sami, protože pozvání přijalo i několik významných hostů. Můžeš u toho být i ty. Děkujeme, že jsi, že jsme zločinožrouti. Tak no, je to venku. To byla celá lekce. Takže důležitá věc, vidíme se teda příští rok v listopadu, moc se na vás těšíme a nebojte se, veškeré informace budeme sdělovat nějak jako postupně a uděláme nějaký stream nebo Q&A nebo tak, kdybyste se chtěli něco zeptat. Všechno budeme odhalovat, sebe odhalovat nebudeme, ale informace o té akci odhalovat budeme. Budeme to vstřebávat jako archanděl Uriel, celou tuto informaci a... Teď jste mu dala úplně jiný krády. Prosím vás, ale nebude to sled tady. No ale lidi. Hlavně, bude to něco úplně jiného, než jsou besedy, bude to mnohem větší show, bude to mnohem víc interaktivní a doufám, že si to všichni užijeme. Všechno se zavčasu dozvíte, my se na vás těšíme, zapište si to do svých kalendáříčků. A za uši. Abyste se na to nenaplánovali, nevím, něco jako... Třeba svatbu nebo něco jako nepodstatného, jako svatbu nebo něco takového, jako pohřeb by vás omluvit mohl, ale to jenom ve výjimečných případech. Takže moc se na vás těšíme a moc děkujeme, když dorazíte a budeme se na vás moc těšit. A zase to uteče jako voda, vám říkám. Dojde na má slova. Dojde na a má budeme slova. Tady sedět a budeme si říkat tak a za týden to přijde. No a my si tady ublinkneme a půjdeme na to. No a prosím vás, ještě bychom vás chtěli poprosit, jestli byste mohli nám posílat vaše fotky, když ne vaše žádný intimní, nebojte se, nejsme žádní prasáci, ale třeba nějaký fotky, kdy máte náš merch, nebo kdy nás posloucháte, vím, že nás často posloucháte ano, v autě s kamarádama. No, ale počkej na různých jako výletech, přiběhání, ano. S kočárkem, na koni, prostě kdekoliv, to nám posílejte. Na jsmezločinožrouti.cz, tak tam bude kolonka, tam nám to můžete posílat a v příštím díle vám prozradíme, co s těma fotkama uděláme. Ale nebojte se, bude si
těma naloženo s úctou. Nebojte se. Jo, nebudeme dělat žádný hanebný koláže a ne. Tak. To ne, ne. Jinak, kdo poslouchá a jako bez obrazu jste teď, když jenom posloucháte logicky, já se divím a myslím si, že teď to spoustu z vás napadlo, že nepracujeme třeba někde v rádiu. Že? Nám ta mluva tak jde, vůbec si nepřeříkává, my jsme docela 100%. Že bude nás ještě něco nechá. My jsme mohli dělat nějaký lekce, jak správně mluvit. To jsme no, my dvě. My dvě 100%, ano. My dvě. Ano. Aby jsme zapomněli, že někoho učíme ten den. Už to úplně vidím. My jsme tam nepřišli. Tak. Dobře, tak blbý keci si dáme zase nakonec, ať teda se dostaneme k meritu věci. Dneska začíná Barča se svým příběhem. Co ale pro já jsem nás si nepřipravila žádný příběh. Ne, tak budeš muset mluvit z hlavy. Takhle, chvilku to vypadalo, my jsme trošku nestíhali si připravit ty příběhy, jo. Takže chvilku to vypadalo, že si budeme vymýšlet. Že prostě z hlavy, pojedeme, jako no. Když dětem vyprávíš pohádku, tak si něco vymyslíme. Ale naštěstí se zadařilo, takže to, co se tady dneska odehraje, tak to se fakt jako stalo. Jo? Není, fakt to, se není stalo. To smyšlený. Není. Ti lidé existují, ano. Existují i ta místa a je to prostě true story, bro. Oh yeah, takže fajn. Zamíříme do Kanady. Ano? Ale tam jsme dlouho nebyli. Řeč bude o Kimberly Proctor. Narodila se ve městě Langford, což je takový městečko, který má okolo 30 tisíc obyvatel a je to krásný a klidný místo. Já jsem se koukala na oblíbený Google Maps a je to takový to trošku satelitní městečko, jsou tam takový ty nový bungalovy, je to jak předměstí Wisteria, ale jen jako fakt hrozně hezký a klidný místo. No a Kimberly se teda narodila v roce 1992, žila tady celý život, byla jedináček a měla naprosto ukázkový dětství, co se týče rodinného zázemí. Její rodiče Fred a Lucy pro ní dělali první poslední. Oni trávili často společně čas jako rodina, jezdili na výlety, cestovali, prostě všechno sluncem zalitý a třeba zrovna ta Kimberly měla obrovskou slabost pro zvířata. Ona milovala všechny zvířata na světě od štěňat po hady. A měla doma spoustu zvířátek a tím, že ti rodiče ji chtěli ve všem podporovat a chtěli, aby byla šťastná, tak měla fakt jako strašně moc zvířat doma. Jako fakt na každý zvíře, který si vzpomenete, tak ona snad chvilku doma měla. Ale starala se o ně. A ona vždycky říkala, že až vyroste, tak by se právě chtěla věnovat něčemu, kde se o ty zvířata bude starat. Takže si pohrávala třeba s tím, že bude veterinářka, nebo kdyby to nevyšlo, tak by třeba chtěla pracovat jako v zoologické zahradě, aby se o ty zvířata starala, nebo třeba v útulku, že by vypomáhala. Měla hrozně hezký plány. No a k těm zvířatům se podle mýho trošičku upínala, protože ta Kim zažívala ve škole šikanu ze strany spolužáků. Do toho navíc měla poruchu soustředění a potřebovala na učení víc času než její spolužáci a nezvládala to učivo, čehož si samozřejmě všimli ti spolužáci, posmívali se jí za to a nakonec ti její rodiče si uvědomili, že by bylo dobrý tady s tím jejím soustředěním udělat s tím soustředěním něco udělat a zjistit, co s ní vlastně je a co se s ní děje, protože už to zacházelo moc daleko. A té Kim teda diagnostikovali ADHD, což samozřejmě není žádný problém, se kterým by se nedalo žít. A ti rodiče se teda nakonec domluvili, protože podle mýho, co jsem se dočetla v jednom článku, se měli dozvědět i o nějaké té šikaně, která na té škole probíhala. A tak se rodiče rozhodli, že jí najdou jinou školu. Ta byla soukromá a tam se ti učitelé těm dětem mohli víc věnovat a nebyla to jako, já tomu nechci říkat jako speciální škola, ale byla to prostě škola, kam chodili děti, kteří potřebovali víc času a prostoru na to učení a ti učitelé měli mnohem víc času se těm dětem věnovat jako jednotlivcům. A tady na tuhle školu teda nastoupila ta Kim a už od prvního dne cítila, že tady bude mnohem šťastnější, protože se zbavila těch šikanátorů na té škole. Teď do toho najednou zjistila, že nemusí tak spěchat a že na to učivo má čas a že jí všichni pomůžou. Konečně si našla kamarády a nejvíc si sedla s klukama. Moc kamarádek neměla, ale sedla si prostě s klukama, což chápu, já to tak taky mívala. A měla v podstatě takovou partičku. Nebyly ze stejné třídy, ale ani ze stejného ročníku, ale chodili teda na stejnou školu a vídali se o přestávkách a chodili spolu ven. A její nejbližší kamarádi se jmenovali Cameron, Zach a Cruz. Představíme si je. Cameron Moffat byl rok mladší než Kim, pocházel ze sociálně slabší rodiny, měl teda šílený dětství, ti jeho rodiče se o něj nezajímali, nechali ho růst jak dříví v lese a aby toho nebylo málo. Tohle je
za mě jako nejzásadnější věc a událost, která se tomu Cameronovi stala. On byl sexuálně zneužitý, když byl malej. Když mu bylo snad 4 roky, mu byly fakt malý dítě. Ta jeho rodina to zjistila a místo toho, aby mu vyhledali nějakou pomoc a odborníka, protože je to samozřejmě obrovský trauma, který si sebou ponesete celý život, tak oni to neřešili. A ten Cameron si to sebou nesl samozřejmě celý dětství a to se podle všeho podepsalo i na jeho osobnosti, protože on byl fakt hrozný člověk, ale fakt jako hrozný. On šikanoval spolužáky, mlátil je, na všechny byl drzej, vulgární, kašlal na školu, ale na ty spolužáky byl fakt jako brutální, že třeba jako zmlátil do krve, nějakému spolužákovi zlomil ruku a byl fakt jako hodně agresivní. Je potřeba taky říct, že ten Cameron byl tak trošičku do té Kim zamilovaný, ona byla hezká holka, mladá a ona teda, když se spolu kamarádili, tak chodila s jeho kamarádem, o tom se budeme ještě bavit. A on, i když věděl, že ona chodí s tím kamarádem, s tím Zachem a jsou prostě v nějaké partě, tak i tak s ní flirtoval, snažil se jí zbalit a neustále jí psal, někam jí zval, ale tak Kim to ignorovala, protože byla zamilovaná do toho Zacha. No a Cameron byl v podstatě takový BFF s dalším klukem, o kterým bude řeč, a to je Cruz. Cruz Velvet byl ještě o 2 roky mladší než Kim, té Kim bylo v té době, o které se budeme bavit, tak Kim bylo 18 let, takže tomu Cameronovi bylo 17 a Cruzovi bylo 16. A ten měl teda taky úplně jiný dospívání než Kim, ten jeho tatínek byl násilník, dokonce když mu bylo 7 let, tak jeho otce usvědčili z vraždy a znásilnění 16-leté holky. A ten jeho táta měl i tak pořád tendence s tím svým synem udržovat kontakt a psal mu z vězení, ale ten Cruz mu po nějaké době přestal odepisovat a už s tím tátem nechtěl nic mít. Zůstal teda jenom se svojí mámou, ta se teda o něho starala, ale měli mezi sebou neustálý konflikty a jak byl ten Cruz starší, tak začal být i agresivní na svoji mámu, dokonce někdy zbyl. Protože když už byl jako větší a bylo mu třeba 14 nebo 15, tak už máš jako sílu a ti kluci jsou jako už vyvinutí a mají páru, tak tu maminku i několikrát napadl. A když právě ten Cruz chodil na tu střední, tak se seznámil právě tady s tou Kim a on byl takový ten klasický machr, který si taky snažil vydobit respekt tím, že bude na ostatní zlej a bude je mlátit a byl to v podstatě takový vůdce té party a měl neustále nějaký konflikty. No a jak jsem říkala, tak ti dva si k sobě byli nejblíž, Cruz a Cameron. A oni, to jsem ještě neřekla, v rámci tady toho jejich upevňování, toho svého postavení na té škole, tak jak všem ubližovali, tak do toho začali hodně pít alkohol, ale je ti jako 15. A oni chodili opilí do školy, alkohol si tahali do té školy, experimentovali s drogama, oni zkusili fakt jako každou drogu, co si představíte. A trávili spolu všechen volný čas. A protože v době, kdy jim bylo těch 15 a 16, už byl internet, tak když spolu nemohli být fyzicky, tak spolu trávili hodně času na internetu. Buď si četovali, nebo spolu hráli různý onlineovky. No a jak jsem říkala ty tři jména, tak máme Camerona, Cruze a byl tam ještě ten Zach. Toho Zacha si taky všimla v momentě, kdy nastoupila na tu školu a on se jí strašně líbil. A začala se s ním bavit, začali chodit ven i s těma ostatníma klukama a nakonec spolu začali chodit, ale je vám jako 17, 18, takže ten vztah nevydržel dlouho, chodili spolu pár měsíců, ale byl to pro tu Kim v podstatě úplně první vážný vztah a vlastně i první nějaká intimní zkušenost s klukem, takže když se rozešli, tak jak už to bývá u prvních lásek, je to bolavý. Ona se s tím strašně špatně vypořádala, protože ho pořád měla ráda a byla do něho pořád zamilovaná. A teď, když byla takhle zlomená, tak když si vybavíte svůj rozchod, když vám bylo 16, tak jste psali svým kamarádkám a chtěli jste oporu od těch kamarádek. No a právě Kim měla Camerona a Cruze, kterým se svěřovala tady s tím, co jí trápí. No, jenže. Oba dva místo toho, aby jí utěšili, podpořili, tak jí oba dva balili. A vůbec je nezajímalo, že ten Zachy byl jako jejich kamarád a oni právě si mysleli, že to bude jako easy, protože znali, jaká Kim je. Ona byla prostě strašně hodná.
trošku takovej ten člověk, hlavně se zavděčit všem, ale na sebe myslet nebudu. A oni si mysleli, že právě když je takhle rozhozená, tak to bude mnohem lehčí kořist. Ale tak jim samozřejmě na to neměla ani pomyšlení. Oba dva jí často psali na chatu, na MSN a byli jako celkem odporní v tom, co jí psali, protože to nebyly věty typu hele, líbíš se mi, co třeba zajít na zmrzku, nebo půjdeme do kina. Oni jí psali jako zprávy, každý z nich typu, jestli nechce jako přijít, ale jestli přijde, tak má přijít jenom ve spodním prádle, aby jako měla aspoň co ukázat. Pak po ní oba dva chtěli nějaký sexy fotky, používali různý vulgární výrazy. A nakonec to ale potom čase začalo vypadat tak, že tomu Cruzovi to přece jenom vyjde. Tak jim si říká, hele, jak jsem po rozchodu Cruze znám, je to pěkný kluk, tak proč ne, tak já to probnu. A dala teda tomu šanci, začala s ním taky flirtovat, nechala tomu takový ten volný průběh, že si nikdy oficiálně neřekli, že spolu chodí, ale byla nějaká líbačka, nějaký randíčko, nevím, jestli se to posunulo až na nějakou intimní hranici, ale něco spolu pár týdnů měli, každopádně Cruz se na to vyprdl a ukončil to. Nekecej. Jo. No tak ale. Jo. No a potom se přátelé, tady potom v uvozovkách rozchodu, se jeho chování diametrálně změnilo. On začal být na tu Kim hnusnej, arrogantní, uráželý, neustále si z ní dělal srandu. Teď do toho ten idiot moc dobře věděl, protože byli kamarádi, tak Kim se mu svěřila, že prožívala tu šikanu na té minulé škole. Takže věděl, že si to sebou nesla a bála se toho. On i tak jí prostě znepříjemňoval život v té škole a byl třeba moment, kdy taky, jak jsem říkala, že měla ty zvířátka, tak ona měla nějaký morče nebo králíka a prostě umřel. A ona to strašně špatně nesla. A ti dva se jí vysmívali, že vždyť je to jenom to je králík nebo blbý morče, pak jí dokonce řekli, že je to určitě její chyba, že to zvíře chcíplo a jestli se nestydí, že je zabiják zvířat. A tady tohle to všechno i právě psali na tom chatu, to se dají najít i přepisy celých těch komunikací na tom MSN a dělali si tam prostě z ní strašnou srandu třeba právě z toho, že umřelo to zvíře, přitom věděli, jaké má vztah k těm zvířatům. Všechno teda psali na tom chatu a bohužel tak jim byla tak hodná dušička, že i přesto, že na ní byli takhle hnusní oba dva a bombardovali tady těma zprávama a už to podle mě hraničilo s nějakou šikanou, jako nějakou kyberšikanou minimálně, tak ona na ně byla pořád hodná. Ona byla prostě ráda, že má nějaký kamarády a podle mě si pořád myslela, že je to jenom nějaký moment a že se ti kluci zase uklidní a jenom, že dělají machry. A to se bohužel nestalo. Uběhlo několik týdnů a pak najednou jeden den napsal Cruz, hele, ahoj Kim, co máš zítra v plánu? A tak jim říká, hele, já mám jako v podstatě volno, ale ve tři mám nějaký hlídání, že hlídala nějaký děti. A proč se ptá? A on říká, hele, mě napadlo se jako sejít a vyříkat si pár věcí a možná jsem to přehnal. A teď taky jim si říká, ty brďo, tak ty vlastně mě tady jako bombarduješ a šikanuješ několik týdnů a teď najednou se probereš a chci se mi omlouvat. Tak mu říká, hele, tak co si zavolat předtím. Tak si fakt jako zavolali a Kim netušila, že na telefonu byl i Cameron. A celý ten rozhovor poslouchal. Ale nebylo to, prosím vás, tak, že by spolu byli na telefonu jako v jedné místnosti ten Cameron s tím Cruzem, ale on ho tam připojil, ten Cruz. Takže tam byli oba dva, ale Kim si myslela, že mluví jenom s tím Cruzem. Mezitím, co si volali, tak Kim s tím Cruzem, tak si ten Cameron s tím Cruzem psali SMSky. A takový to, když s někým jako mluvíš a píšeš u toho ty SMSky, co si jako myslíš a chápeme se, tak oni si prosím vás psali, že mají chuť spálit Kim na uhel, že ale by nebylo dobrý ji zabíjet hned, že by si ji jako předtím vychutnali. Vysmátý smajlíky, pak tam psali, že nejlepší bude jí smázat a umlátit, popřípadě ukamenovat, kdyby měli dostatek kamenů. A bohužel to nebyla jenom hloupá sranda, ale krutá realita. Ti dva opravdu plánovali, že té Kimberly ublíží. Během tady těch komunikací v těch SMSkách pořád probíhal ten telefonát a Kim neměla ani tušení, co na ni ti dva chystají. Ona se teda s tím Cruzem domluvila, nikdy se teda nezjistilo, co si přesně v tom telefonu řekli, ale nejspíš se ten Cruz fakt omluvil, protože ona mu teda uvěřila a řekla, OK, tak se pojďme zítra sejít. Sešli se 18. března roku 2010.
Sešli se všichni tři, potulovali se po městě, dali si nějaký pití, pak sedli na autobus a jeli domů, kde bydlel Cruz. No a teď to přijde, jo. Jakmile vstoupili do toho domu, tak v tom domě nikdo nebyl. Ta maminka toho Cruze byla někde pryč, byla pryč i přes noc. Vešli dovnitř, zamčeli dveře a oba dva se na tu Kim vrhli. Teď ta chudinka samozřejmě nevěděla, co se děje. Oni jí svázali ruce, svázali jí nohy, do ústy narvali nějakou hadru a ještě to přilepili páskou, aby to nemohla vyflusnout. A jakmile tam ležela, jenom tak prostě bezmocně na zemi, tak ji začali brutálně bít. Oni ji kopali, mlátili pěstma, všema předmětama, co našli, tak ji zmlátili. Do toho probíhalo ještě obrovské ponižování, že se jí tam smáli, vysmívali se jí, roztrhali oblečení, pak dokonce měli vzít nůž a měli jako řezat nožem různě jako po těle a doslova jako mrzačili. A pak jí začali strkat dovnitř dole různé jako předměty, v podstatě jako znásilňovali předmětama, co našli někde v kuchyni, jako fakt je to odporný. Aby to nebylo málo, tak pak jí oba několikrát znásilnili, odporně se na ní střídali a tady to mučení trvalo několik hodin. Už je několik hodin a tak jim už samozřejmě neměla absolutně sílu, protože protože nemusím říkat proč, prostě to bylo hrozný. A teďka byla celá zmrzačená, krvácela úplně všude a už byla úplně mimo, ale pořád byla při vědomí. Neomdlela, ale už fakt jako byla v takovým momentu, že by už jako usla. A jakmile se teda oba dva uspokojili, tak ji odtáhli do místnosti, kde měla rodina Cruze velký mrazák. Ten mrazák byl, přátelé, zapnutý. Oni vyndali věci z toho mrazáku, aby tam bylo místo, a do toho mrazáku ji hodili, zavřeli a zamkli, aby se nedostala ven. A byla v tom zavřeném mrazáku, který sakra jel. Nechali ji tam a v pohodě šli do pokoje Cruze, kde šli na počítač. On se přihlásil na ten chat, na ten MSN chat, napsal Kim, jak to travdí, jestli má čas se sejít. A dělal to samozřejmě z jednoho prostého důvodu, aby měli nějaký alibi. On pak policajtu mohl říct, hele, my jsme byli domluveni, ale ona nepřišla. Dělal prostě teda alibi. Do toho Cruz začal, jak byl na tom chatu, tak mu napsal nějaký kámoš. A tohle jako nepochopíte. Napsal mu nějaký kámoš s tím, že měl nějaký problémy s holkou nebo s něčím, a jenom mu napsal, hele, co bys dělal tady s tímhle, já nevím, jak se k tomu mám postavit. A ten jeho kamarád viděl, že je online. Jenže Cruz měl jiný věci na práci, řešil tam s Cameronem, co s tím tělem, a neměl čas mu odepsat. A teď ten kamarád mu začal psát, hej kámo, já vím, že jsi online, přečetl jsi to, můžeš mě prosím odepsat, já to potřebuji jako vyřešit a to. No a ten Cruz mu napsal, promiň, já jsem řešil nějaký problémy s mrazákem v garáži, ale už jsem zpátky. Aha. Jako, cože? Víš co, ty si tam budeš jako takhle tvořit nějaký alibi a pak zmíníš ten mrazák, ale dobře. Do toho i ten Cameron se přihlásil na chat a prosím vás, on se snažil nalákat další dívku ke Cruzovi domů. Měla to být nějaká bývalá holka nebo nějaká holčina, se kterou kdysi něco měl, a psal jí, hele, jsme jako u Cruze, jsme tu sami, dáme party a přijď. A naštěstí nepřišla. A myslím si, že si v ten moment zachránila ta holčina život, protože podle mě oni byli tak rozjetí, že i kdyby tam přišly tři holky, tak o všech třech budeme dneska mluvit. Každopádně uběhlo teda pár hodin, oni se šli podívat do toho mrazáku a teď jako už tušíme, že Kim byla mrtvá. Jak už víme, tak rodiče byli pryč, nebo respektive ta jeho máma, takže tam oba byli sami přes noc a vymýšleli teda, co s tím tělem udělají, a nakonec to vymysleli. Další den ráno vytáhli velkou, ale jako fakt velkou sportovní tašku a do té tašky nacpali, doslova ho nacpali, tělo té Kim. Tašku hodili přes rameno a v klidu si to nakráčili na zastávku autobusu, vysmátí, teď pak byli nějací svědci, kteří je potkali, kluci se normálně bavili, máš tašku přes rameno a tam máš prostě mrtvou holku. Nastoupili do toho autobusu a jeli mimo město, jeli na Galloping Goose, což je takový hezký místo na vycházku, je to nějaká chráněná krajinná oblast, vede tam cesta mezi lesy, teď je to fakt hodně rozsáhlý a je to velký, takže moc lidí tam nepotkáte, tam fakt chodí jenom turisti na nějakou procházku a oni šli právě po jedné té lesní cestě a našli most a vlezli pod ten most, tam položili tu tašku a tu tašku polili benzínem a zapálili. Jo. A odešli. Zapálili
a odešli. A mysleli si, že teda to bude vyřešený, nechali to tam hořet. Já mám jenom doplňující dotaz. Nechci být jako nechutná, ale teď ona musela být jako zmrzlá. Ano. To přece nemohlo hořet. Je. No počkej si. Oni fakt jako tam nalili hodně toho benzínu, podpálili to. Dobře. A šli. A musíš taky brát to, že teda oni tam, než ho tam dostali, tak byla třeba hodinka a půl, takže jako trošku se jako... Nechci říct, co slovo povolila, vy. Ano, nechci, ale rozumíme si. A teď bacha, oni tam teda nechali a museli jít, protože Cameron měl oslavu jeho babičky domluvenou, takže šel na oslavu babči během toho, co tam zabil, znásilnil a spálil, nebo se pokusil spálit tělo své kamarádky a ten druhý měl rande. Mm-hmm. Kde v pohodě pak funguješ. No a mezi tím, samozřejmě tohle všechno, co se událo, tak mezi tím samozřejmě rodina Kim věděla, že se něco děje. Protože nedorazila na to hlídání, nebrala telefony, mamka jí znala, byla to slušná holka a stane se, že se někde děcko zdrží, ale tohle už bylo jako podezřelý, že se nevrátila ani večer toho 18. A nahlásili teda její zmizení na policii. Ta policie okamžitě začala pátrat a bohužel teda následující den, takže 19. března, což je vlastně ten den, kdy tam to tělo šli spálit, protože 18. jej zavraždili, byla tam přes noc a 19. šli s tou mrtvolou do toho parku. A oni to tělo našli fakt jako za pár hodin, co ho tam nechali. Našli ho nějaký děcka, co se tam, nebo děcka, tak jako teenagery, se tam šli zalézt pod most a našli to tělo. A bylo teda ohořelý, jako hodně, ale vlastně byla jako v celku, když to řeknu blbě. A ta identifikace těla byla trošičku zdlouhavá, protože ten oheň samozřejmě udělal svoje, ale díky zubním záznamům se zjistilo, že to je teda Kim. Jakmile se tady ta informace o tom, že se našlo tělo mladé dívky, která byla na 100% zavražděna, roznesla po okolí, tak všichni byli naprosto v šoku, protože, jak jsem říkala na začátku, je to klidná čtvrť, teď do toho ta rodina nedokázala pochopit proč, protože ona neměla s nikým žádný problém, byla to 18-letá hodná holka a neměli prostě spoustu odpovědí. A co se týče toho vyšetřování, tak ta policie mluvila fakt s každým, klasika. A promluvili si teda i se Zachem, Cameronem a Cruzem, protože věděli od ostatních, že tady tři jí byli nejblíž, respektive později už jenom ten Cruz a ten Cameron, protože s tím Zachem se rozešla. A oni hrozně doufali, že třeba ti kluci jim pomůžou nějakýma indiciema je navést na tu správnou cestu tu policii, aby věděli, hele, třeba měla nějakýho stalkera, nebo někoho naštvala, nebo měla milence. Mohlo tam být cokoliv a oni doufali, že je k tomu dovedou. A z začátku je vůbec nenapadlo, že by s tím tady ti dva mohli být něco společného. Policii řekli, že 18. března se s ní sešli. Že se opravdu sešli někdy dopoledne, respektive ráno. A že všechno bylo v pohodě a Kim pak musela odejít, protože ve tři hlídala nějaký ty děti. Což policii začalo dávat nějakou časovou osu a mysleli si teda, že se jí muselo stát něco před tou třetí hodinou, než dorazila domů. No a u těch dvou ještě zůstaneme, protože to, že zavraždili tak brutálně svoji kamarádku, jim evidentně žíly netrhalo. A naopak si prosím vás začali psát zprávy o tom, během tady toho vyšetřování, tady jde jako krásně vidět, jaký svědomí měli, že tebe vyslýchá policie, teď máš jako strach, teď zabil svoji nejlepší kamarádku. A oni místo toho, aby nějak zpytovali svědomí a třeba přemýšleli nad tím, že by se šli přiznat, tak si psali zprávy. A psali si zprávy o tom, že to bylo jako skvělý, že by se to zopakovali, že to bylo jako skvělý adrenalin. A když třeba přišli do školy, tak samozřejmě tam na tu Kim všichni mysleli. Byla tam její fotka, studenti chodili zapalovat svíčky, každý se o ní jako bavil. A ten Cameron a Cruz byli úplný opak a ti všem říkali, hele, tak už to stačí, ne? No, tak je mrtvá, tak se posarme. Tak už se uklidníme, ne? A teď všichni, a teď to byla vaše nejlepší kamarádka. To je trošku divný chování. A tady tyhle ty informace se dostaly k té policii, protože ta policie samozřejmě vyslýchala ty studenty a oni řekli, hele, oni se chovají nějak jako divně, nevím, jestli spolu neměli nějaký konflikt. A začali mít trošičku podezření ti policajti, jestli ti dva kluci řekli opravdu všechno. A uběhl týden a něco a ta policie ty dva sledovala. A oni o tom nevěděli, ti kluci. Dokonce měli napíchlý telefony, prostě všechno měli pod palcem. A nakonec se teda kluci propálili, konkrétně teda Cruz, a to nepochopíte opět.
Jo, já nevím, jestli ho tížilo svědomí a bylo mu ze sebe tak zle, což si nemyslím. Spíš to bude ta druhá varianta, že se chtěl pochlubit. Tak či tak, se chtěl prostě někomu svěřit o tom, co se stalo. A ten Krus už delší dobu měl, to nebyla, jako, to nebyla jeho holka, bylo to nějaká kočka taky z Kanady, se kterou si psal a byl to jenom takový ten vztah, že si píšete na chatu a má takový ten virtuální vztah. A on jí napsal, že jí potřebuje něco říct. A ona, no tak mě to řekni. A on, hele, tady ne, pojďme si zahrát Warcraft. A tam je takový ten chat, kdy můžeš komunikovat s těma spoluhráčema, já ti to tam řeknu. A on si právě myslel, že když to budou hrát na té online hře, tak si toho nikdo nevšimne. No a on jí tam teda začal psát, že teda zabil holku, že to byla jeho kamarádka, dal úplně podrobný postup toho, co jí dělali, což vlastně ta policie, když se to pak dozvěděla, tak říkali, že tady ty informace nikdy nebyly zveřejněny, takže nikdo nevěděl, že byla pořezaná, že byla znásilněná a podobné věci. On jí to tam všechno napsal a posílali pak i nějaký odkazy a podobně. No a ta holka na to reagovala tím způsobem, Ježíško, to je Krůzy, teď já jsem tady pro tebe, to jsi hodnej, že jsi mi to řekl. A jako, nepřišlo je to divný, nevím, jestli si myslela, že jsi z ní dělá srandu. A nemohl to být jako pod sebezáchovej, jakože to je takový ten moment, kdy jako ale nahlásila to nahlásit, jako... to. A ona to nenahlásila. No ona to nenahlásila. Jo takhle. Já, jako, se, já bych hrála jako tu takhle, hru, já bych to hrála tuhle tu hru to bych a pak hrála. Bych to šla napráskat. A ona to nenapráskala. Ale samozřejmě, jak víme, policie sledovala, tahle konverzace se nakonec k policii ještě ten den dostala a pardon, mě stupe vyschlo. A přesně 3 měsíce po vraždě je zatkli. Vyslýchali každýho zvlášť a oba dva ze začátku nechtěli nic říct, opakovali pořád to samý, že se viděli ráno, pak odjela a pak už teda nepřijela domů. Ale nakonec ten Cameron začal mluvit a ke všemu se přiznal. A je prosím vás právě i video z toho výslechu. On tam sedí, děcka on se směje a ten policajt mu říká, co jste u toho cítil, nebo co vám to jako dalo. A on... Hej, byl to ten největší adrenalin v mém životě. A normálně se smál. Jo, Ferrer, absolutně nějaký svědomí, prostě nic. Potom oni je pak převáželi do vazemní věznice a když je převáželi tím autem, tak to bylo napíchlý, policajti všechno slyšeli a oni se tam v podstatě jako plácali po ramenech, že jestli jsou skvělí borci a jak se jim to povedlo a že jsou na sebe pyšní. Byly důkladně prohledány samozřejmě jejich domy, mobily, počítače. V historii se našly právě tady ty konverzace na tom chatu. Jak jsem říkala, ten přepis se dá jednoduše dohledat na internetu. Jsou tam fakt jako celý přepisy, tak kdybyste se v noci nudili, tak si můžete číst. A u soudu se teda nakonec oba dva doznali k vraždě a ke spálení těla. A byly teda oba dva odsouzeni na doživotí s možností propuštění po 10 letech, což už bylo, ale jsou pořád tam. A doufám, že tam zůstanou navždy, protože si myslím, že to, jak oni se chovali následně po tom, co se to stalo, tak dokazuje, že to nebyl jako afekt, nebo že ti jako přepne hrábné, zpytuje svědomí a můžeme se bavit o nějaké možné nápravě. Jako měli jsme tady takový, kteří toho fakt litovali, byli vzteklí, naštvaní a zastřelili někoho. A fakt toho litovali a došli k nějaké nápravě. Ale tady u těch dvou si nejsem úplně jistá, jestli by nějaká náprava byla jako možná, když ještě víme, že jakmile zavraždili tu Kim, tak se tam chtěli natáhnout hnedka další holku a ten čin byl tak strašně brutální, ale jakože tak strašně, že o tomhle jako žádná. Byl normálně sociopati. Jako to je strašný. No pro mě bylo paradoxně nejhorší, když jí zavřeli do toho mrazáku. Jako zaživá chudinka celá dorasovaná, jí zavřou do mrazáku, který kurňa jede. To je strašný. Ale musím říct, jeden můj kamarád, teď začínám jako divně, jo, ale má to souvislost bohužel teda s tím mrazákem. My se spolu chodili na vošku a on lezl po horách a ztratil se někdy před 3 rokama, já nevím, jestli to byly Krkonoše, abych se někde v horách byl tam jako sám a byl tam prostě v nějakým jako období, ne v zimě, ale že prostě ho zastihla nějaká jako bouřka, on měl klasický prostě sportovní oblečení a
Oni ho našli po několika dnech a umrznul tam. Jakože prostě byla v noci zima a umrznul. A v souvislosti s tímhle jako strašlivým příběhem, tak tam právě rozebírali, že když jako umrzneš, tak ty jako usneš. Že vlastně jako ze... Teď to vyzní jako blbě, jo, ale že ze všech způsobů jako smrti... Jako když máš nějaké utonutí, uhoření, tak... Ono i to utonutí je takový, že jako jak nedostaneš ten kyslík, tak ty jako upadneš do nějakého... Určitě by se našel nějaký odborník, který by to vysvětlil líp, ale víte, kam tím mířím. Jakože ty, když prostě jako vlastně umrzáš, tak ono pak jako opadne ta zima, která ti je, ale začnou se ti zpomalovat funkce těch orgánů, mm-hmm. takže ty pak jako vlastně jako usneš a už Jasně. se jako nezbudíš. Ale tady je teda jako tohle je hrozný. Ale je tady otázka, že když ju tam zavřeli, tak jestli tam spíš třeba nehrálo roli i kyslík. Protože když to žel zavřeš, tak tam jsou ty gumy, to se dobře, oni to zamknou a vlastně ona neměla žádný přísun kyslíku. Je celý to strašlivý, kdyby jako, to bylo zákon nezavřeli, tak no, to, co jasně. probylo předtím, je prostě strašlivý. Že si myslím, že... No. Ale pojďte si z toho vzít. Já jsem u toho tvýho vyprávění totiž přemýšlela nad tím, že kolikrát má člověk hrozně zvláštní jako pocit z lidí, který má kolem sebe. A určitě se vám stalo, že třeba jdete ven nebo na párty, nebo někam jako s lidma, ze kterých máte vlastně divný pocit. Nic se nestane. A pak to jako přejde. Ale vím, že jsem měla prostě z nějakých takovýchhle lidí, dobře to dopadlo, všichni jsme tady, proto nás posloucháte, to je super, ale mohli jsme mít třeba jenom štěstí. A já bych si z toho jako vzala, že když máte z někoho, ona musela mít blbej pocit. Mm-hmm. Jako nevěřím tomu, že když ty borci jako šikanovali soustavně a chovali se prostě jako idioti, takže vlastně ty ho v sobě potlačíš, to je taková ta intuice, ale věřím tomu, že ji jako máme, všichni ji máme. Tak já jako navrhuju, když budete mít z někoho jako divný pocit, tak možná to intuici poslechnout a radši třeba k tomu člověku domů jako nejet a říct, tak se pojď sejít venku. Jestli se mnou chceš něco řešit, hele, já se takhle rozcházela s klukem a bála jsem se, že mě zbije. On byl teda o hlavu menší, jo. Ale o to byl agresivnější. A když jsem pochopila, že je agresivnější, než by mě teda jako byl, jo, ale takže jsem si říkala tak. A když jsem se s ním šla rozejít, tak za rohem baráku by se stála kámoška a čekala. Ježíš, to je dobrý. No ne, protože opravdu, jako tě napadne, nevíš, že ti frajer prostě jednu natáhne, tak někoho nenecháš tam střískat. Já v té době ještě nosila jako berle, protože jsem byla po operaci s kolenem, takže já si vzala jenom tu jednu a ona čekala s druhou za tím rohem, aby ho ještě tak jako srovnala. To je skvělá historka. Ale vemte si z toho to pozitivní, jako, ne, že když máte divný pocit, prostě si kryjte záda a je lepší být víc jako vystrašenej než mrtvej. To je ono. To bych si nechala vytetovat. Že radši vystražený než mrtvej. To by se mohli dát na merch. To by se mohli dát, co si o to myslíte? Co si o to myslíte? Nemusíme si to tetovat, dáme si to na trička, to bude lepší. To máš pravdu, takže poslouchat svoji intuici. Jo. Tak jo, no takhle. Já pro vás, no není to jako o intuici, ale to taky jako, no. No tak jdeme Prohodíme na to. Se. Tak. Jsme zpátky. Ano. Já pro vás mám. Jeden hlavní příběh samozřejmě, ale našla jsem, myslím si, že ta informace by u nás měla zaznít, protože to proběhlo i českýma médiema a nechtěla bych, aby to jako u nás nebylo, jestli mi rozumíte, jenom takový jako krátký příběh o tom americkém reperovi, to jste se postřehli, ne? Ale radši si to řekneme, jo? Reper, který se jmenuje Kendrion McDaniel, je z Nevady, tak pojďme mu říkat lumen měsíce. Už jsme tady pár jich měli. Je mu 25 let a 29. srpna byl zatčený v souvislosti s vraždou muže, který ho našli teda v září 2021 v Las Vegas a měl prostřelenou hlavu. A tenhle ten rapper už byl jako na seznamu podezřelých, protože oni zjistili z nějakých kamer, že z místa ujíždělo nějaký auto a v podstatě ho popsali i svědci, že tam prostě bylo nějaký auto a oni měli spojitost tady s tím naším 25-letým reperem, ale nemáš jako víc důkazů, takže ho vedeš jako asi jo, ale nevíme. No a ten chlapík si dala pseudonym The Biggest Fin 4800 a vydal single. Já? Mm-hmm. Ten single se jmenuje Fate Free a ten text bohužel pro něj popisuje tu vraždu toho chlapíka z Las Vegas. A je tam tolik detailů, který může vědět jenom vrah,
Takže chlapec byl zatčen. To přece není ale možný, že já jsi... prostě nevím, jak moc musíš mít v hlavě naděláno, abys tohle jako udělala, ale stalo se. Prý nebyly nikdy zveřejněny ty detaily a nemohl je vidět nikdo jiný než ten vrah. Blbý pro něj je, že v Nevadě mají pořád ještě trest smrti. A. Takže může dopadnout to docela špatně, chlapík. To není přece možný, že jsi takové degeš. Je. Ty vole. Máme to prostě lumená a měsíce a to už mu nikdo neodpáře. Tak, jenom pryč ten telefon. A pak tady mám ještě jednu věc. Gabi Petito. Co? Zas. No. Příběh Gabi Petito víme. Mm-hmm. Jo, Brian Laundrie víme. A policie teď zveřejnila informace, že Brian Laundrie Gabi uškrtil na jejich road tripu. Jo? A pak ho našli s prostřelenou hlavou, s tím, že on napsal dopis, ve kterém jako přiznal, že teda Gabi zabil, s tím, že oni ho našli 20. října a Gabi byla zabita někdy kolem 28. srpna a on byl nahlášený jako nezvěstný 11. září. Jo, data, aby jsme si jako připomněli. Mm-hmm. A on napsal teda dopis, ve kterým napsal, že to, že jí vlastně zabil, považoval jako za milosrdný, že ona to jako chtěla v podstatě a že to teď zpětně vidí jako chybu a proto teda spáchal tu sebevraždu, že to je jako blbost a že on jako bez ní nemůže žít dál. To byla jako poznámka, kterou zanechal, mm-hmm, když se zabil. No a oni zveřejnili zprávy, který ve chvíli, kdy už ta Gabi byla mrtvá, psal svýmu kámošovi. On se přece z toho road tripu vrátil sám, mm-hmm, pak zmizel a pak až ho začali podezřívat, že vlastně by tu Gabi mohl zabít, protože ona byla nezvěstná, než ji jako našli, že jo. A on psal tomu kámošovi, že to byla jako zábavná cesta, že to byl dobrý trip, ale že je teda strašně jako unavený, že bude spát tak týden, aby to dospal a že se s Gabi dobře bavili a natočili spoustu obsahu, protože oni na YouTube chtěli o tom vydávat jako vlog o té cestě, jak jako cestovali napříč Amerikou a že to bylo once in a lifetime, jakože jednou za život, jako vejlet. Bohužel teda doslova pro oba. Takže on se vrátil z toho výletu a hrál s tím kámošem ještě tuhletu hru, kdy prostě dělal jako, že se nic nestalo. No a co se týká potom té dohry, tak to jsme tady podle mě říkali, že Gabina rodina zažalovala rodiče Briana, Chrise a Robertu Laundrieovi u civilního soudu, s tím, že oni prostě jsou přesvědčeni o tom, že jeho rodiče věděli, že Brian zabil Gabi, ale během toho vyšetřování to jako zamlčeli, protože on když se vrátil sám, tak ty rodiče říkali, ten kluk musí jako něco vědět. Mm-hmm. A když pak jako zmizel a našli mrtvou, tak vlastně šli po těch rodičích, že ty rodiče to museli vědět a neřekli to a tím pádem vědomě jako brzdili to vyšetřování. Myslím si, že ten soud jako vyhrajou. Oni teda teď v září dostali od právníka rodiny Laundrieových nějaký jako návrh na mimosoudní vyrovnání. Takže předpokládám, že teď se budou jako umlacovat penězma, že to nechtějí nechat dojít až k tomu soudu, ale nabídli jim nějaký prostě vyrovnání, protože ten občanskoprávní soud by měl probíhat příští rok. A to nemáme detaily ještě teda. Ono to je 2 roky, ne, asi. Mm-hmm. Jsou to 2 roky. Mně to jako přijde, jak kdyby to bylo třeba před půl rokem. No, a my jsme to řešili vlastně chvíli potom, kdy oni ji našli, tak jsme o tom vyprávěli. A už o tom mluvíme jako 2 roky a furt to probíhá a furt se jako objevují nějaký jako, to je jako mazec, nový věci. Že mi to fakt přijde jak před půl rokem, kdyby jsme to tady vyprávěli. Je to tak? Je to tak? A už jsou to 2 roky, říkáš to správně. Tak a já pro vás mám teď příběh o Candy Montgomery. Tohleto jméno jste možná slyšeli, já vám potom řeknu proč, ale je to za mě asi jeden z nejbizarnějších příběhů, který jsme tady měli. Znáš Candy Montgomery, říká ti to něco? Mm-mm. Candy, se jí jako říkala, ona se jmenovala Candice a narodila se jako Wheelerová 15. listopadu 1949, i když jsem našla jeden zdroj, který uváděl rok 51. Ale není to jako důležitý pro náš příběh. Prostě se narodila. V Lucas v Texasu, její otec pracoval v armádě a tím, že měnil
ty základny, tak se ta rodina často stěhovala, takže Candy střídala školy, kamarády a tak dál. A v podstatě se usadila, až když se vdala za Peta Montgomeryho. Narodili se jim dvě děti. Dcera Jenny v roce 73 a syn Ian v roce 1974 a v roce 77 už se jako kompletní rodina přestěhovala do Wiley, kde teda si pořídili dům a žili tam svůj americký sen. Oni byli jako dokonalá rodina. Prostě dvě děti, zahrádka, dům, všechno klapalo, všechno dokonalý, děti rostly. Ale ta Candy se začala asi trošičku jako nudit, jakože housewife jo. nebyla úplně její ideální, protože tam prostě seš doma s těma dětma, ten manžel pracuje. Oni po tom přestěhování začali navštěvovat kostel v rámci metodistické církve. Tam se seznámili s místníma, takže tam vznikaly jako přátelství. A oni se fakt setkávali v rámci té církve a pořádali různý barbecue party. A, to je fakt úplně dokonalý lifestyle. A divadelní představení těch dětí a trénovali tam zpěv a tak. A ta Candice dokonce učila v nedělní škole. Jako opravdu to bylo úplně prostě... nápal, ale dokonalý. Úplně fakt jako... Až je to strašidelný, možná až trošičku. Až to děsí. A ta komunita prostě byla základem těch jejich životů. A teď si představíme druhou ženu, která se jmenovala Betty Gore. Stejně jako Candy byla ženou v domácnosti a v roce 1970 se provdala za Elena Gora a brzy se jim narodilo první dítě. A to byla holčička a hned vám řeknu její jméno, který jsem si tady poznamenala až později. Ale já ho prostě samozřejmě Eliza se jmenovala ta dcera. A ona prostě se starala o to dítě a její manžel Alan začal pracovat ve velký firmě Rockwell International a často třeba jezdila nějaký služební cesty a tak. A ona byla doma s tou holčičkou a když už ta holčička trošku povyrostla, tak v roce 1976 začala pracovat jako učitelka na základní škole. A ona... Na mě to působí, jakože byla taková jako neurotická, taková, že těžce nesla jako ty děti, jí to jako stresovalo, ale zároveň tak to byla jako její práce, tak to tak brala. Ale vlastně měla takový ten pocit, že není úplně jako šťastná, že ten manžel je jako furt pryč a ona s tím dítětem a rozhodla se tu krizi řešit tak, že si pořídí druhý dítě. To je velice chytrý. No, takže říká, ale ne, už je čas, musím otěhotnit po druhý. A ona si to rozplánovala tak, že aby jako nemeškala v té škole, takže by bylo ideální, kdyby porodila jako v létě. Takže celý ten jejich vztah se bohužel jako přepnul do takového toho módu, kdy ona začala počítat ty plodné dny a teď vypočítávala, jako kdy můžou, aby ona porodila v létě. A bylo z toho jako velký plánování, který jako reálně dost poškodí váš sexuální život, pojďme si říct. Že když to jako jedete prostě na hodiny, minuty a dny, tak ona to prostě měla jako plán, jako úkol pro toho Alana. To bylo asi trošku jako větší oprus. A myslím si, že to jako nevylepší vám to ten vztah. Jako nevím, jestli úplně jako poškodí, ale nevylepší. Jo? A nakonec se ale podařilo. A to by ty opravdu otěhotněla. Ty brďo. Takže hurá, hurá. Byla podruhý těhotná, takže ona se starala o tu Elizu a chodila s celou tou rodinou do toho kostelního spolku a tam se potkala s naší Candy. A hlavně se zpřátelili jejich děti, protože Candy měla dceru, že jo? Betty měla dceru, takže ta Eliza si hrála s tou Jenny a často ty holky jako u sebe přespávaly a ty rodiče třeba to měli rozdělený, že jeden den vyzvedávala ze školy ty holky Candy, druhý den je vyzvedávala Betty, prostě měli to jako, že se vycházeli vstříc. Ideální, prostě ideální. Co tam jo? stane? Stepfordský paničky prostě. No, a teď docházíme k tomu rozdílu mezi těma dvěma ženama. Jo. Betty byla taková ta typická domácí jako žínka, pro kterou prostě to, aby ten manžel přišel včas k té večeři, protože prostě rodina večeří pohromadě jako velmi, velmi podstatná věc. Mm-hmm. Stejně jako, aby prostě jí pomáhal s těma dětma a tak dál. A soustředila se výhradně prostě na tu školu, kde učila a na tu svoji rodinu. Taková ta žena, co prostě večer plete jako ponožky a je taková jako vyklidněná, nemá potřebu někde chodit s kámoškama na drink a tak. Ta Candy byla jako opak. Ona prostě si jako užívala ten život, přestože měla ty děti, takže chodila hrát volejbal. Víš, jako byla prostě sportovně založená a měla takovou jako větší jako energii. Jo.
No a v rámci toho volejbalového týmu, který spadal taky pod ten církevní spolek, tak jezdili na různý turnaje. A na jednom z těch turnajů s ní v týmu hrál Alan, manžel Betty. Oni se znali jako, že ho od vidění věděli. No ale prostě u toho volejbalu se tak jako spotíte a je to takový jako kontaktnější. A dokonce ona sama popisovala, že se v jednu chvíli vrhli pro ten balón jako oba a srazili se a ona ucítila to jeho pyžmo. A v tu chvíli si řekla, aha, tak on mě ten Alan asi trošku přitahuje. A přesně. A nechávala to jako bejt, jenomže prostě pak už jako jak hráli ten volejbal pravidelně, tak už to z té hlavy nemohla dostat a soustředila se na to, jak ten Alan teda je jako hot. Jak smrdí. Jak smrdí prostě to jeho pyžmo při tom volejbale. A nastal den, kdy on teda odjížděl po tom volejbale z parkoviště svým autem a ona zrovna vycházela z té budovy, kde jako hráli a ona si sedla k němu do toho auta a říká mu, jestli si jako myslíte, že po něm skočí, tak vůbec. Ona si sedla k němu do auta a říká mu na férovku, hele Alane, pojďme si jako vyložit karty, ty mě přitahuješ jako dost, já tebe určitě taky, tak co s tím uděláme? Tak zněla otázka. No. A Alan říká, no jo, dobře, ale já mám doma teď zrovna po druhý těhotnou ženu, to se moc nehodí. Ježíš, fakt, ona je těhotná, to mě nedošlo. No, to se moc nehodí. Ale přesto, že jí řekl, že se to moc nehodí, tak jí políbil. Alane. Čímž vlastně popřel to, co jí řekl. Alane, Alane. No Alane, když jako se to nehodí, tak jí přece nemáš co líbat, že jo? Jako, a Alane. Už bych ulifrovala z toho auta. No, ale ne. Ale ne, ale ne. Ale ne, ale ne. On ji teda políbil a pak řekl, no ale nemůžeme. To se nemělo stát. No tak to prostě rozumíš, tak to jí hodíš jako udíčku, tak když vemeš prostě dítě s cukrovkou do cukrány, ukážeš mu dát a pak mu řekneš, no ale nedáš si ho, protože máš cukrovku. Mohl bys to sníst, ale ne. Ale ne. Ale ne. Ale ne prostě. Dobře, takhle se ne, ale ne neříká. Bychom tě chtěli říct. No, no počkej, nic. No. A takže jim to samozřejmě oběma vrtalo hlavou, že? Polibek prostě, ale nebo pišmo po volejbale, víme. A chvíli byl klid, to bylo v roce 1978. A pak slavila Candy 29. narozeniny. Pozvala mladice, jo. Byli, viď? Ale když se najdete ty fotky, tak my vám do toho videa dáváme, do toho klubového. Tak jim, že bohužel oni ženský tady v těch dobách, jak nosili ty hrozně starší brýle, tak vypadali prostě na 50. To jako nevíte, to koukáte prostě na ty fotky a říkáte si, tak je ti jako 25 nebo je ti 50? Jo, protože prostě ono. Vlastně to neumíme odhadnout. Jako ty účesy nebyly úplně, já se úplně těším, až za 50 let to nebudu říkat po nás. No nic. A ona slavila 29. narozeniny, no to ještě nezapomeň, že měla ty dvě děti už jako. Právě. Tak to já už jsem úplně za Zenitem a překrývám se hlínou teď. No nic. A takže mi ona slavila ty narozeniny a pozvali tam všechny ty lidi z té jako skupiny církevní a přišla i Betty samozřejmě těhotná s manželem. Hmm. No a proběhla tam konverzace někde prostě v kuchyni, kde si jako odběhla ta Candy a ten Alan říká, dobře, tak pojďme mít poměr. Jako nepřijde mi to úplně vášnivý ani sexy, jako se takhle dohodnout po několika měsících někde jako v kuchyni na oslavě, ale dobře. Řekli si, tak jo, budeme mít poměr, ale bude to mít pravidla. Nenaruší nám to manželství, jakože evidentně ani jeden z nich nechtěl přijít jako o tu rodinu. A v momentě, kdy jeden z nás dvou začne něco cítit k tomu druhému, tak to ukončíme, aby prostě nebyl průšvih. Takže se dohodli a oficiálně spolu teda začali ten poměr 12. prosince 1978. Hej, tak, tohle mě strašně... kalendář schůzek. Mě prostě tohle mě hrozně baví, já úplně trnu, co se podělá. To je normálně telenovela. Jsem jako jediná, jako přijde jako divný, že se na tom jako dohodneš. Jakože, kdyby to byl večírek, vášeň, vyspíte se spolu a pak si řeknete ty pravidla, protože cítíte, že se přitahujete, ale říct si to jako dopředu. A pak, až to začít, je prostě divný. Jako ty pravidla by pro mě přesně dávaly smysl, kdyby se něco stalo. Huh? A pak si říct jako dospělí lidi, OK, hele, bere, tak třeba ta pusa pro ně byla taková jako vášeň. Postrádám v tom tu vášeň. Víte, no. Jak to myslím? Jakože ten románek má být jakože randál. A tady to je jako, no, tak si pojďme sepsat tady dohodu o tom. Jak to, jako přijde mi to dohoda tak, o provedení podvodu. Dohoda o provedení prostě tady poměru. No, a scházeli se teda několik měsíců, nejčastěji v hotelu Como v Richardsonu. Kdybyste to chtěli vidět, tak tam se scházeli. Musela tam mít opravdu koule teda.
že se na tom jako dohodli a pak se to asi šli. A pak se to asi uhralo. A ta, prostě ten polibek byl evidentně prostě dobrý. Asi Alan dobře líbal, nebo já nevím. No. Zajímavý bylo, že ta Candy, nebo zajímavý, asi logický, jako bojovala se svědomím, že teda lže tomu svýmu manželovi, ale třeba v určitý Betty ty výčitky neměla. Jakože tam nejde o to, že jako spíš s ženatým frajerem, nebo že jako ty zahybáš svýmu muži, ale že zahybáš jako svýmu muži s manželem ženský, kterou jako znáš. No v podstatě kamarádky, když si vyzvedávali děti jako na střídačku. Jako oni nebyli úplně blízký jako kámošky, ale myslím si, že mezi ženskýma prostě by mělo platit něco, jako nějaká soudržnost a přece prostě nebudeš spát kámošce s klukem. No to ne, no. Tečka. I kdyby byl bejvalej, neexistuje. Ne, no. Ne. Ne. Pokud ona ti to jako nepovolí, jako takhle, kdyby třeba byla nějaká situace, že jsme byli obě dvě jako úplně jakože free a teď ty jsi se třeba rozešla s Bradem Pittem, tak než bych po něm vyjela, zeptala bych se tě. Jo? A ty kdybys mi řekla, hele, pole je volný, má malýho, tak prostě klidně. A já bych řekla, oká, mám to povolený. Tak, rozumíme si. Prostě měla by fungovat nějaká jako soudržnost mezi ženama a ta tady evidentně nefungovala. A přesně jak jsi říkala, tak se hlídali navzájem ty děti a teď si vem, že jako když vyzvednou to dítě, teď ho převezeš domů a víš, že spíš jako s tím mužem, nevím, je tam pro mě spousta jako momentů, který by mi asi nebyly moc příjemný. A oni teda to spolu táhli i ve chvíli, kdy ona porodila ta Betty to druhý dítě. To se jako překrývalo. Jo. Takže byla těhotná s druhým. A to mi od toho chlapa taky přijde teda přesně. No ten největší jako svinár na tohle. Ženu, prostě to je odporný. Ne, je to odporný. Je to ale ne. No a narodila se druhá dcera Bethany a ten Alan si řekl, to už asi moc. Takže pojďme teď být jako svědomitý a ukončil ten románek. Nádhera. Jo. Teď se dostáváme do, já bych řekla, bodu zlomu. Už to přijde. Já přesně to zapustane. Pátek 13. června 1980. On tě ten smích přejde. Pátek 13. Alan jel na služební cestu. A jako vždycky prostě tak se hlásil z hotelového pokoje nebo prostě z kanceláře, protože jezdil do pobočky té firmy, že jo. Tak se hlásil, jakože dorazil. A volal domů té Betty. A ten den se jí prostě nemohl dovolat, takže to přes den jako si říkal, no tak asi něco dělá. Volal Candy, která hlídala Elizu, že u nich byla jako doma na přespávačku a ona říká, hele, já jsem s Betty mluvila, je v pohodě, viděla jsem ji odpoledne, tak vydrž, třeba někam šla s tím miminem. A on jako dobrý, no ale když si ji nemohl dovolat ani jako večer a už bylo jako pozdě, říká si, tak to už přece teď máme mimino, už musí být jako doma. Tak zavolal sousedovi a poprosil ho, jestli by tam nezašel do toho domu. A ten soused tam teda jako šel a když přišel do toho domu, tak slyšel jenom pláč té Bethany, toho miminka, zjistil, že je jako v postýlce, v ložnici a nemohl najít tu Betty. A když procházel ten dům, tak si všimnul, že prostě v chodbě jsou velký krvavý skvrny. Ne. Šel po nich a došel do technické místnosti a tam teda Betty našel v tratolišti krve mrtvou a na první pohled, že to vypadalo, že je zastřelená. Takže zavolal policii, oznámilo se to Alanovi, ten teda ještě v tom šoku jako zavolal tý Candy a říká, hle, Betty je prostě po smrti, postaráš se o Elizu, ona hele v pohodě, nech ji tady, jak dlouho potřebujete, tady jako v klidu je o ní postaráno. A teď si vemte, že vám teda zavolají tuhletu zprávu, teď vy tam máte tu holčičku, ty se jako nic neřeklo, protože ta byla teď jako v bezpečí, takže ona poslala ty děti spát a říká tomu svýmu manželovi, tomu patovi, říká, hele, prostě Betty je mrtvá, tak se jako zhroutila, rozbrečela se, jako co se to děje. Mezitím se ten Alan teda vrátil z té služební cesty a hned druhý den po nálezu toho Betty na těla, ta policie přišla s informací, že teda nebyla zastřelená, ale že někdo utloukl sekerou. Já moc nechápu s tím zastřelením, jakože by si mysleli třeba brokovnicí, že jí to jako tak roztrhalo, nevím. Tak on si tam byl a viděl to na první pohled, že tam leží jako v této lišti krve a měla třeba rozbitou hlavu, tak to mohlo prostě vypadat. No. A moc stop teda na místě činu nenašli, ale policie zveřejnila, že se jim podařilo sejmout otisk podrážky v té krvi. Ale teď bylo jako jasný, že musíš jako najít motiv, protože ta Betty byla máma jako dvou dětí, byla nekonfliktní, ona byla fakt taková jako puťka. Jako proč by ji někdo vraždil?
V tom domě nezmizely žádný cennosti. Takže můžeš vyloučit nějaký loupežný připadení, že by vylekala prostě zloděje a ten jí teda napad, aby mohl utíct. A oficiálně teda posledním člověkem, který evidentně s tou Betty jako mluvil a viděli naživo, byla Candy. Ta se u ní zastavovala v průběhu odpoledne, ale měla alibi. Ona totiž chystala něco v tom kostelním spolku, takže tam je vidělo jako x lidí, ale protože u ní byla ta Eliza a holky se chtěly jít vykoupat, tak ona zavolala Betty, že se u ní staví Eliza pro plavky, což se stalo. Mm-hmm. Jo, a ona prostě řekla, hele, byla jsem u ní, šla jsem pro ty plavky, pak jsem jako odjela, vrátila jsem se zpátky, což jí jako potvrdilo dalších x lidí. Jo, takže měla alibi. Takže měla alibi, ale ta policie jako věděla dobře a teď počítáš s tím, jak rychle se to dá jako třeba stihnout, že ono to bylo takový jako našponovaný na minuty, že ona sice tam byla, pak teda odjela pro ty plavky, takže evidentně do toho baráku vstoupila a jenom jako počítáš s tím, mohla to stihnout, pak se jako rychle vrátila. Hraješ si s tou variantou, ale samozřejmě nemáš jako motiv, jako nikdo z nás jako nepůjde a někoho prostě nerozseká. Hmm. Víš, jako bezdůvodně. A tak si sestavovali ten časový rámec a nakonec teda vlastně se to celý začalo obracet ve chvíli, kdy ten Alan v nějakou slabou chvíli řekl, že s tou Candy měl poměr a že ho ukončil. Takže policie si řekne jasně, takže tady máme ukřivděnou milenku, se kterou teda on ukončil ten poměr a v tu chvíli máme motiv. Takže se pro Candy dojeli, oni teda u ní nenašli ty boty. Mm-hmm. Pátrali u ní jako po těch botách, které by souhlasily s tím otiskem, nenašli je a odvezli ji jako na výslech. Ona všechno popřela, říká, já prostě jsem nic takového neudělala, já jsem vám tady přiznala, že jsem měla prostě Eliza pro plavky, ale když jsem odjížděla, Betty byla naživu. A nemám s tím nic společného. Ten církevní spolek stál při ní, ona zaplatila kauci, pustili ji na kauci a ten spolek ji dokonce poskytl právníka. Mm-hmm. To jo. A Dona Crowdera a ten se rozhodl k té obhajobě využít ještě psychiatra a klinického hypnotizéra Freda Faisna. A ten teda si dal s Candy několik sezení, při kterých jako uvedl do hypnozy, aby si jako vzpomněla, co ten Dan jako dělala. Ona tam měla takový ty místa, jakože se tě ptá ta policie, a kde jste byla v tuhle dobu? A ty řekneš, já nevím. Víš, jako takový ty momenty, kdy jako si neuvědomuješ, co se dělo. Díky té hypnoze zjistil, že teda Candy má v sobě nějaký potlačovaný traumata z dětství, který by reálně měly jako sehrát roli ve chvíli, kdy se ocitneš pod nějakým tlakem, že reaguješ jako nepřiměřeně. Mm-hmm. On neřekl jako jaký, ale prostě, že by to tak mělo být. A ona v té hypnoze mu přiznala, že v pátek 13. června se zastavila u té Betty pro plavky, to se stalo. A ta Betty, že ji najednou konfrontovala s tím, že ví, že má poměr s jejím mužem. A ta Candy jí říká, hele, mrzí mě to, bylo to tak, ale už je to skončený. A chtěla jako z toho domu odejít. A v tu chvíli se ta Betty vyřídila s tou sekerou. A napadla tu Candy. A chvilku se rvali. Což evidentně byla pravda, protože ta Candy na sobě měla nějaký modřiny, měla snad zlomený prst na noze, že opravdu jí ta Betty napadla jako první a ta Candy říká, já si mi prostě vytrhla tu sekeru z té ruky a bránila jsem se. Jenže se tou sekerou bránila 1,40krát. Což je dost. A ten hypnotizér, nebo ten klinický hypnotizér říká, v tenhle moment sehrálo roli to trauma z toho dětství, kdy ona byla jako, že přepneš a jsi mimo sebe. A ta Candy to přiznala. Ona říká, já jsem se zastavila ve chvíli, kdy už jsem fyzicky nemohla. Ty vole. Teď jako dojdou síly. A ona dokonce říkala, že jako potom na chvíli omdlela, než se jako probrala. Ale jako fakt na vteřinu, že jako prostě už jako nemohla. Už byla tak unavená, že už tu sekeru jako neunesla a v tu chvíli teprve přestala. A zjistila, jako co se stalo. A že teda, když zjistila, že ta policie našla otisklý podrážky, takže rozstříhla zahradnickýma nůžkama ty boty, aby se zbavila jediného jako důkazu. A teď prostě si říkáš, tak fajn, takže zabila tu Betty a je to jako jasný případ. Ona byla u soudu podrobená detektoru lži a ukázalo se, že opravdu tato historka je jako pravdivá, že ta Betty vážně napadla
A že ona, jak byla v tom afektu, tak prostě sekala tou sekerou, aniž by si jako uvědomovala vlastně, co dělá. To že byla jako bez sebe. A teď pozor, porota složená z 9 žen a 3 mužů se radila 3 hodiny. 30. října 1989 proběhl teda ten poslední den soudu a padnul verdikt a byla zproštěna viny z vraždy. O 3 měsíce později se Montgomeryovi odstěhovali a chvíli na to se rozvedli, protože samozřejmě asi nechceš žít s frérkou, která ti zahybá a ještě zabije jako sokyni, což sama jako přiznala. A ona teda žije jako svobodná žena, aktuálně v Georgii a je, přátelé, certifikovanou terapeutkou a rodinnou poradkyní. A já se ptám, platí v tomto případě, že kdo neumí učí? No tak... No. A bojím se, co jí radí. Já nevím, co ti jako mám říct. To je co? To vám nevypadnou ten podcast, to je prostě ticho. To je brutál. Ona prostě si neodseděla ani den. Byla zproštěna viny. Ale jo, tak jako opravdu evidentně se jim podařilo prokázat, že tam bylo něco špatně. Ne, to naprosto tomu jako rozumím, že to měli jako prokazatelný, že i to jako sama pak přiznala, ale spíš jsem v šoku, že fakt si neodseděla třeba blbejch ona byla, pět ona, let. Takhle, ona byla asi jako ve vazební věznici v průběhu toho soudu, to si myslím, že jako jo, ale pak ji prostě propustila a byla normálně zproštěná viny a je jako bezúhonej člověk. A paní, no, dělá terapeutku? Počkejte, a dělá certifikovanou terapeutku a rodinnou poradkyni. Trošku se bojím, že na to má nějaký certifikát z nějakého školení o víkendu na horách, jo, ale ty prostě dělá, jako že si necháte poradit od ženský, která zabila v podstatě svoji sokyni, je jako strop. Tak to je nejvíc. To je jako kdyby Meghan od Harryho dělala prostě typy, jak ovládnout muže svojí vagínou. Tak to je přesně ten samý princip. Ježíš, tak tohle je opravdu bizár. Byl, viď? A pozor, dám vám tip na Hulu, já nevím, jestli byl Hulu na HBO, je Candy, je to jako hraná dokusérie, hrají Jessica Biel. Fakt. Tu Betty hraje herečka, která stvárňuje Rose v 2,5 chlapa a hraje tu puťku jako excelentně. Já už jsem viděla 2,5 chlapa, takže vím, kterou Rose myslíš. A ona tam, už je tam samozřejmě v letech, protože to bylo natočené někdy loni, nebo před 2 možná loni. A je to moc hezky, jakože natočený. Není to jako dokument, že by tam vyprávěli ty lidi, ale je to hraný. Jako na hraný. Ježiš, to se chce pustit. A je to strašně dobrý. A já to viděla právě někdy už před tím rokem a říkám si, ne, nebudu to zpracovávat teď, abych se tím nenechala ovlivnit, protože samozřejmě, že to hraný, tak je tam spousta věcí jako přidaných, které reálně se jako třeba nestaly. Ale je to hodně jako podobný a je to fakt dobrý. Ty vole. Hej, skvělý, strašně mi to bavilo. Chci příště taky něco takového zase. Candy Montgomery. Tak mazec. Počkej, já dělám, prostě to je skvělý. Já už jenom čekám a žádám, pokud se někdo znáte, prostě jsem měla říct s britskou královskou rodinou, to vlastně nepotřebujeme. Kdybyste se znal někdo s někým, kdo se zná s Meghan, já prostě hlasuju pro to, aby tahle holka dělala kurzy, jak ovládnout muže svojí vagínou. Evidentně to funguje. A jedno sezení bude za $5,000. Oni mají smlouvu s tím Netflixem a musí jim něco dodat. Já bych prostě dodala kurz, jak Meghan ovládla Harryho a vy můžete taky. Ano. Takhle bych to nazvala. Nevím, jestli Harry by byl spokojený, ale já si myslím, že ten už je teď tak trošku zarupaný do země, že ten už bude spokojený s tímkoliv, hlavně když ona mu dá pokoj. Takže já bych prostě navrhovala lidem z Netflixu, pojďte natočit tohle. Nemáte zač. A pánové, se mají na co těšit, protože tohle, když se všechny naučíme, tak to bude jízda. Teď to začne lítat a budete všichni zašlapaný pod pantoflem jako prinzery. Tak. No tak jo. No tak jo. Tak snad se vám dnešní den. Snad se vám dnešní den s námi líbil. A my tady budeme zase příště a nezapomeňte posílat vaše fotky s námi. Na. Ale i bez nás, jenom i, jako tam jako, já myslím jako s námi, jako s naším podcastem. Ano. Jsme začnou žrouti.cz. A vidíme se zase příště. Pa, pa, pa. Pa, pa.